To jsem se takhle koukal na mapu. A pojďte se na něco podívat. Tahle modrá tečka na mapě ukazuje, kde právě jsem. Nebo spíše, kde právě je můj telefon. Není to naprosto úžasné? No dobře, uznávám. GPS je už dneska poměrně všední záležitost. Ale víte, jak doopravdy funguje? Na to se podíváme v tomhle videu. Abychom začali na začátku, musíme se vrátit až do roku 1957. To jsem takhle seděl v rádiové kavárně a všichni jsme napjatě poslouchali rádiové vysílání. Tohle pípání vysílá Sputnik 1, první umělá družice na oběžné dráze Země. Pokaždé, když nám přilétá nad hlavou, můžeme zachytit jeho vysílání. Možná to zní jako pravidelné opakující se pípání, ale to vůbec není pravda. Frekvence pípání se mění podle toho, jak se pohybuje jeho zdroj. Když se k nám Sputnik blíží, je frekvence pípání o něco vyšší. Když se od nás Sputnik vzdaluje, je frekvence pípání zase o něco nižší. Říká se tomu Dopplerův jev. Běžně se s tímto jevem setkáte, když kolem vás jede sanitka. V případě Sputniku stačily tyhle drobné variace dvou americkým fyzikům k tomu, aby určili, kde se Sputnik nachází na své oběžné dráze. Z poslechu pípání na povrchu Země dokázali určit polohu tělesa na oběžné dráze. Samozřejmě netrvalo dlouho a námořnictvo požádalo fyziky o řešení opačného problému. Když byste znali polohu satelitu na oběžné dráze, dokážete určit polohu ponorky na Zemi? Na základech tohoto experimentu vznikl dnešní globální polohový systém, věc, kterou používáme v podstatě každý den. GPS je o něco komplikovanější než jeden Sputnik na oběžné dráze a pár fyziků tady na Zemi. V současné době obíhá Zemi 31 funkčních GPS satelitů a na Zemi máme několik kontrolních stanic. Ale jak se podle toho všeho určí ta modrá tečka na mapě? Udělejme si zjednodušený dvourozměrný model. Alice stojí někde na povrchu této dvourozměrné Země, tedy na kružnici. Protože zatím nevíme, kde přesně je, dám ji tady na stranu. S určením přesné polohy nám pomohou tyhle dva satelity. Důležitá věc je, že komunikace mezi uživatelem a satelitem je pouze jednosměrná. Alice zprávy přijímá, ale žádné nevysílá. V GPS vysílá vždy jen satelit. Právě 9045. týden a 252 356 sekund. Obíhám 20 180 km vysoko a můj průvodič svírá s rovníkem úhel 33 stupňů. Teď vám ještě řeknu informace o dalších satelitech a o ionosféře. Ne, to už stačí. Ze zprávy se tedy dozvíme, kde satelit je a v jakém čase zprávu vyslal. Pokud by i Alice znala přesný čas, mohli bychom oba časy odečíst a podle rychlosti šíření signálu zjistit, jak je od satelitu daleko. Věděli bychom tedy, kde satelit je a jak je od něj Alice daleko. To by znamenalo, že Alice je někde na kružnici se středem satelitu o poloměru právě této vzdálenosti. Abychom určili její polohu přesně, poslechneme si podobnou zprávu i od druhého satelitu, kde získáme polohu druhého satelitu, čas jeho vysílání a z toho stejným způsobem určíme druhou kružnici. Teď tedy víme, že Alice je někde na této modré kružnici a současně někde na této červené kružnici. Musí tak být na jejich průsečíku. Dvě kružnice mohou mít obecně až dva průsečíky, na kterém tedy Alice je. Pokud bychom počkali na zprávu ze třetího satelitu, dostali bychom třetí kružnici a měli bychom jasno. Můžeme ale také použít jeden trik. Na začátku jsme řekli, že Alice stojí na povrchu Země. V takovém případě nám stačí zprávy od dvou satelitů a vybereme ten průsečík, který je na povrchu Země. Pokud by ale Alice například letěla letadlem, tedy byla nad povrchem Země, opravdu bychom potřebovali zprávy od tří satelitů. Každopádně v našem modelu je Alice přímo tady. Ve skutečnosti to ale není tak jednoduché. Vzpomínáte, jak jsem říkal, pokud by Alice znala přesný čas? Čas na jejím telefonu ani hodinkách nestačí. Každý GPS satelit má na palubě velmi přesné atomové hodiny. To jsou v podstatě ty nejpřesnější hodiny, které máme. Pokud bychom určení polohy použili méně přesný čas, obrovsky by klesla přesnost. No tak jak teda GPS funguje, když neznáme svou polohu ani čas? GPS totiž nehledá polohu v prostoru.
nýbrž v časoprostoru. Pro náš dvourozměrný model, to znamená dva prostorové rozměry a jeden časový rozměr, tedy časoprostor. Moment, zpomal. Časoprostor? Jak si mám něco takového představit? Dobrá otázka. Naštěstí u našeho dvourozměrného modelu je to snadné. Časový rozměr totiž můžeme ukázat na našem třetím prostorovém rozměru. Podívejme se na tuhle dvourozměrnou animaci. Kroužek se pohybuje zleva, doprava a zase zpátky. Sem a tam. To, co tady vidíme, je dvourozměrný prostor. Časoprostor téhle animace by vypadal takto. Z kroužku máme vlnící se hadici. Vlní se sem a tam, stejně jako se v animaci pohyboval kroužek. Můžete se na to koukat tak, že máme jednotlivé snímky animace naskládané jeden za druhým. Když uděláme časoprostorem řez kolmí na časový rozměr, dostaneme náš původní dvourozměrný prostor v ten časový okamžik. Asi vás napadlo, že pokud by kroužek v animaci jen stál na místě, v časoprostoru by tvořil válec. A pokud by se kroužek v animaci zvětšoval, v časoprostoru by tvořil kužel. Je to jasné? Výborně! Vraťme se tedy zpět k našemu modelu. To, co jsme si načrtli, je jenom jeden časový okamžik. Chvíle, kdy signály z obou satelitů dorazily k Alici. Před tímto okamžikem nejdříve vyslal signál jeden satelit, o něco později druhý satelit a oba tyto signály se šířily prostorem. Jsou to tedy zvětšující se kroužky. O těch víme, že v časoprostoru vypadají jako kůžele. Země je jen kroužek, který stojí na místě. V časoprostoru bude vypadat jako válec. A jak v tomhle najdeme polohu Alice? Pamatujte, Alice v jednu chvíli současně obdržela signály od obou satelitů. Musí tedy být někde na průsečíku obou kuželů. Průsečík dvou kuželů může ale být celá křivka. Když přidáme třetí kužel, který reprezentuje zprávu ze třetího satelitu, průsečík stále mohou být dva body. Musíme tedy ještě přidat buď to válec, který reprezentuje Zemi, nebo čtvrtý kužel, který reprezentuje zprávu ze čtvrtého satelitu. V podstatě se snažíme odpovědět na otázku, na jakém místě a v jakém čase musela Alice být, když obdržela od satelitů takovéhle zprávy. A jako bonus, kromě polohy, získáme i velmi přesný čas. Takhle by mohlo GPS fungovat ve dvourozměrném světě. Jak ale funguje v našem třírozměrném? Úplně stejně, akorát hledáme polohu ve čtyřrozměrném časoprostoru. Ten se nám ale představuje jen těžko. Matematicky hledáme průsečíky čtyřrozměrných kulových hyperkuželů. Pokud jsme na povrchu Země, stačí nám zprávy o 4 satelitů. Jeden satelit navíc za jeden rozměr navíc. A od 5 satelitů, pokud jsme nad povrchem. Obecně ale platí, že čím více satelitů, tím lépe. Opraví se tak případné chyby a celkově zlepšíme přesnost. Tohle všechno byla v podstatě jen teorie. Skutečný globální polohový systém je ještě komplikovanější. Satelity se pohybují vysoko nad Zemí a obrovskou rychlostí. Musíte tedy počítat si nejen speciální, ale i obecné teorie relativity. Zprávy, které posílají, musí projít ionosféru, která ovlivní jejich rychlost. Musíte počítat na začátku zmíněným Dopplerovým jevem a spoustu dalšího. Je skutečně ohromující, že GPS vůbec funguje. Tak si to shrňme. GPS využívá známou polohu satelitů na několika oběžných trhách, velmi přesný čas a trochu matematiky k určení polohy přijímače ve čtyřrozměrném časoprostoru, ať už je na nebo i nad povrchem Země.